fall. No. Tady, já ti budu držet. Aničko, dej Gabulíkovi. A tady, babu, babu, pojď ke mně. Jaru. Ne, ty no, není tvůj bod. Jaruš, jo. Tady, ty zůstaň tady. Tady, babu. Zase uvařím. No, ještě máte na mě. To je dobrý. Chvíli si dělat se kouklu. Dobrý, dobrý, dobrý.